Žijeme ve světě, kde více než 5 miliard lidí používá mobilní telefony. Věděli jste, že se v České republice každý rok prodá okolo 3 milionů nových mobilů? Takto enormní výroba a spotřeba vede samozřejmě k enormní produkci odpadů. Přitom těžba materiálů a výroba nových mobilních telefonů mají negativní dopad na naše životní prostředí. Většině lidí se nepotřebné mobilní telefony hromadí doma. Namísto skladování v šuplíku mohou tyto telefony stále ještě pomoci. Zbavte se vašeho nepotřebného mobilu v rámci neziskového projektu Remobil. Z každého mobilu věnujeme 10 korun na dobročinné účely. Nepoužitelné telefony odborně recyklujeme, jiným najdeme další využití. Vy tak pomáháte přírodě a lidem. Díky certifikátu navíc přesně víte, jak velká byla vaše pomoc. Zapojte se také. Děkujeme.